samozřejmě dnešní teďka úplně první ranní trénink byl takový naběhový, na to po té cestě se ošahat ten terén a prostě potom dnu volna se do toho zpátky dostat. No a v těch trénincích se samozřejmě, no, máme to samozřejmě zaměřeno 4 zápasema na tu herní koncepci a na to, aby tam byla nějaká souhra a aby se krystalizovala ta základní jedenáctka. A na tréninku bychom se samozřejmě chtěli zaměřit na to, co nás tlačí nejvíc, a to je jak kdyby ta defenziva, do toho samozřejmě nějaké automatizmy a taková ta souhra celého toho mužstva, je tady dost nových hráčů, takže v tom, aby o sobě věděli a to, co po nich budu vyžadovat, tak aby to plnili v tom zápase. Dneska šlo o to spíš, že v sobotu se hrál zápas, takže beru to tak, jako, že je 2 dny po zápase, navíc po cestování, takže on byl úplně vyloženě, řeknu, měl být jak kdyby jako na pohodu, náběhovi doopravdy, aby hráči, nechtěli jsme vletět do toho hned po hlavě, aby se nezranili, protože po té cestě a zítra nás čekají 2 zápasy, kdy budou hrát hráči po 90 minutách, takže jsme zvonili to, že to bylo opravdu jen takovou formou přirávkového cvičení, to, co po hráči budou chtít nějak vyžadovat nějakých ve svých prostorech a taková rychlá práce s míčem, aby to bylo vyloženě odlehčující.